to mám přepsané několik věcí. A šipečky. Mně se nelíbí představa, že bych tady mluvil. Není to ani tím, že bych nemohl, ale tento formát příliš zdůrazňuje jedinečnost umělce v tradičním slova smyslu. Je lepší mluvit jako jeden z mnoha. Přemýšlím o všech těch mých subjektivních polohách, o tom, jak je mi migruje. Tak mě napadlo, že dobře. Budu tady mluvit vlastníma slovama, ale nebude to můj hlas. Představuji si, že by to namluvilo více lidí, ženy, muži, různého věku, aby to odpovídalo hlasům a entitám, kterých se cítím být součástí. Vždy jsem inklinoval k tomu, že jsem chtěl poskládat kus, nějaký systém pochopení světa, který by byl nějak obecně platný, univerzální. Úplně bych neřekl, že vytvářím artikulovaný subjektivní pozice, ale snažím se je uchopit a z těch střepů, z těch fragmentovaných subjektivních pozic složit nějaký systém, který ukazuje, jak je svět, ve kterém žijeme, nejednoznačný. Nebo takhle. Každý z nás je složený z více osob a identifikací, který prostě v určitých chvílích nebo životních fázích se vyjevují víc a klade na ně větší důraz. Takže myslím, že člověk skutečně je složený z více osob. Částečně se s nima identifikuje v určitých chvílích a v čase. V nějakém smyslu se člověk mezi nima pohybuje. Nevidím v tom nic esenciálního, neměnného, jen permanentní změnu a pohyb. Je to spíše znak identifikace. Skutečně je to velmi subjektivní vlastní pohled. Když mluvíme o pohledu, tak je to model světa. Vidím své ruce, každý vidí své ruce. Je to to první, co člověk vnímá. Když vidí své ruce, tak se dívá na svět skrze ně, skrze svůj pohled, a možnost jednání a konstruování skrze ně. Prověřovat a odpívat na ně. Psaní je pro mě důležité, ale nemyslím si, že jsem píšící autor. Nemyslím si, že k tomu mám schopnosti. Mně je bližší to kombinovat a přemýšlet v obrazech a textech společně. Je to způsob, jak uchopit věci a jevy kolem sebe, tvořit nové významy. Ale také je mi vlastní určitá nedůvěra k obrazům a textům. Přerušování pozornosti, logiky tokům promluv, mizení, ničení či transformace obrazu umožňuje je samotné tímto prověřovat a neulpívat na nich. Je to jakýsi druh permanentní kritiky, který jsem se naučil od jiných, převážně od umělců 20. století. Studoval jsem dějiny umění, ale nebyl jsem tím humanitním studiem zase tolik ovlivněný, abych používal primárně nějakou analytickou metodu a argumentaci skrz text. Celou dobu studia jsem trpěl pocitem, že dělám něco jiného, než jsem vlastně chtěl dělat. Je to možná ten poetický princip ve mně, který se uvolnil, když jsem přišel na akademii. Svého času jsem se ho dokonce snažil popřít a uchopit to, v čem je klamný a v čem se mě snaží ošálit. Dá se říct, že ty moje věci jsou hodně poetický, tomu se nebráním. Spíš bych se bál říkat, že jsem filozof, to je na pováženou. To není pravda. Prostě jsem výtvarný umělec a zacházím se slovem a s obrazem tak, aby vznikl nějaký celek, který vyjadřuje to, co chci říci. Snažím se vždy být co nejpřesnější. Pracuji sice s náhodou, ale ne do té míry, abych se nechal vláčet. Ta přesnost spočívá v určitém kritickém nebo dokonce sebekritickém přístupu. Mám spoustu verzí svých vlastních věcí. Vždy si udělám nějakou první verzi, která vyvírá částečně i z nějakých nevědomých motivů, možná právě poetických představ. Pak hledám rozpory, jak ta výpověď mluví k ostatním. V tom si myslím, že je ta přesnost. Je to spíše nějaký sebekritický moment. Vnímám věci, které jako určité zastávky v přemýšlení a vývoji, v jejich artikulaci. V momentě, kdy je to hotové, tak se mi odcizí. Stanou se překonané a cítím, že bych to teď udělal jinak. Pak je třeba začít znovu.
Nejsem píšící autor, protože na to nemám disciplínu. Nejsem schopný si ráno říct, že dnes budu 2 hodiny psát nebo pilovat nějaký text. Mám několik přístupů. Nerozlišuji moc mezi autorem a čtenářem. V nějakém smyslu se to doplňuje. Já čtu hodně a dělám si výpisky. A vytvářím si tak různé archivy výpisků. Ale úplně důsledný v tom nejsem. Zkouším různé postupy při psaní, kombinuju jak pozici čtenáře, tak i toho, kdo píše. Spíš se dá říct, že s textem a s psaním experimentuju a to mě baví. Kdysi jsem čet takový pro mě zásadní text od Pasoliniho, který se jmenuje Struktura, která se chce stát jinou strukturou. Ten text je o scénáři, co to scénář vlastně je. Souvisí to s celou mojí prací. Všechny moje texty, co jsem napsal, můžou být chápány jako scénáře. Vlastně i většina videofilmů se k tomu odkazuje. Chtějí se stát něčím jiným, nebo nabádají k změně. Scénář je něco v přechodové fázi. Je to forma, která se snaží být něčím jiným. Pasolini se ptá na to, co je to scénář, když nepatří jako součást dispozitivy filmu k literatuře. A naopak, takováto textová forma příběhu přeci ještě není filmem. Zajímá mě tento přechodový, nehotový, nikam nepatřící moment. Také se dá říci, že jsem sběratel obrazů, ale ne úplně soustředěný, ale mám takovou svoji metodu, že spíš intuitivně vím, které obrazy mě zajímají a které bych mohl někdy použít. Ty sbírám. Někdy dlouho nevím, proč je sbírám. Jenom vím, že jsou pro mě nějakým způsobem atraktivní a vím, že je můžu použít. Ale třeba nevím proč. Smysl jejich užití se vyjeví až časem. Už dávno jsem narazil na problém, že digitální archiv je vcelku k ničemu. Je to taková černá díra, do které všechno padá a nedá se v ní vůbec nic najít. Já se snažím vytvářet si vlastní materiální archiv. Takže to všechno přefocuju nebo tisknu a potom to používám jako materiální zdroj v mých filmech. Mám nedůvěru k obrazům jako takovým, k jejich záměrům v totalitě toho, že se tváří jako nespochybnitelné. Já sám, když jsem začínal jako malíř, tak jsem vytvářel takovýto druh hotových obrazů, se kterými se už pak nic nedalo dělat. A to mě vždycky strašně rozčilovalo, že existují a že se s nima nedá dál pracovat. Obrazy se musí znova použít a nějak znova zhodnotit ve vztahu k současné společnosti a jejich trajektorii. Ty mé třeba někdo někdy znovu použije a dá jim jiný smysl. Já v tom vnímám silný vliv avantgardy. Pozice umělce, jak byla v avantgardě definována. Nedělám umění proto, abych někoho povznášel. Já si spíše uvědomuji společenskou pozici umělce a role umění. Jestli dnes ještě k někomu umění promlouvá, tak je to spíš platforma pro odkrytí stávajících současných ideologických a politických pozic a snaha o formulaci nového výhledu naší trajektorie jednání. Dílo existuje za daných socioekonomických podmínek. Nejinak je tomu i v mém případě. My jsme se od doby uměleckých avantgard posunuli někam jinam. Žijeme v neoliberálním systému, který je bohužel rozprostřen v různých vrstvách našimi životy, kde ovlivňuje jednání. Já jsem se narodil v roce 1973. Jsem tedy ovlivněn i světem socialistickým, tedy byrokratickým státním zřízením v negativním slova smyslu, ale i pozitivním socialistickým či emancipačním étosem, ale také postkomunistickou nadějí či zmatkem. To jsou zkušenosti, které mě stále ovlivňují. Do jaké míry je pak ta moje pozice umělce autonomní? Myslím, že umění stále dává prostor k jednání, ale umění samotné je nutné proměnit a přeformulovat, přizpůsobit ho novým společenským požadavkům. Avantgarda stále zůstává východiskem, ale role a funkce se proměňují. Umění, jak je známe dnes, je vyčerpané a příliš poplatné kapitalistickému formování světa, akcelerací profitu
a nezájmu o důležité věci, o život jako takový. Devadesátá léta. Zpětně si s nimi neumím moc poradit. Bylo to aktivní období mezi 17. a 27. rokem, kdy jsem studoval dvě školy. Ale zpětně si říkám, že tam byl nějaký zvláštní moment uchlácholení a sebeuspokojení, který souvisel se společenskou atmosférou. Nějaké podivné historické vědomí, že již není nutné o nic zápasit. Jak jsme se mýlili. Vlastně z toho období teď zpětně čerpám energii. Možná negativně. Dnes si uvědomuji, že o lepší a spravedlivější budoucnost je nutné se prát. Na druhou stranu si myslím, že se vnitřně kultivuje nějaký způsob přemýšlení v poměrně úzkém okruhu lidí a není to bez důsledků. Společnost se od krize dost proměnila. To, co bylo naprosto nemyslitelné před 10 lety, mluvit o kapitalismu v negativních konotacích, dnes neplatí. Když otevřete libovolné mainstreamové noviny, tak je to aplikováno novináři jako by nic. Taková vágní kritika vůči kapitalismu, která, ať pro ně znamená cokoliv, je obrovský posun proti situaci předtím. Snad je to první krok ke změnám a nahlídnutí toho, jak funguje mašinérie světa. Umění utváří určitou elitní oblast, kde se celkem pohodlně přemýšlí o rozporech, kde se dá zdánlivě angažovaně artikulovat radikální pozice. Zároveň má přece jenom nějaký společenský dosah a ten by měl být podchycen. V prostředí, kde se člověk cítí bezpečně nebo kde může mít veřejně nějaké ideály, nemá tendenci je tolik deklarovat jako ve společnosti, která je protchnutá strachem a nenávistí a možná i potenciálním násilím. To se ale přesně teď děje. Ve společnosti se nenávist, xenofobie zmotňují do tak nebezpečných rozměrů, že je nutné potlačit izolovanost umění. Využít jeho protestního a angažovaného náboje k zastavení takových tendencí. Nabízet možné alternativy lepší budoucnosti.